Ahoj, tady je David Čemka a další podcastu Život na treku. Dnes se budeme bavit o dálkovém treku, který byl po dlouhou dobu pro Čechy ten nejdostupnější, a to o cestě hrdinu NS SNP. Já tady vítám našeho dnešního hosta, kterým je Martin Slavík. Čau Martine a díky, že jsi dorazil. Ahoj Davide a já ti moc děkuji za pozvání. Super, díky moc a jdeme na to. Čau, Martine, díky, že jsi dorazil ještě jednou a na úvod, jak se máš, jak se ti daří. Ahoj, děkuji za pozvání, mám z toho velkou radost, těšil jsem se. Uh, a tohle je pro mě taková cesta časem, protože cesta SNP byla moje první láska. To byl první velký trek, který jsem kdy v životě šel, nebo pro mě to je velký trek. Uh, a bylo to v roce 2018. Uh, Vzniklo to tak, že jsem seděl na doktorské stáži na fakultě lesnické v Koukal jsem z kanceláře, kde jsem pracoval, nahoru na kopec a viděl jsem tam vysílač černo... Bílo-červená bílo -červená věc v dálce, vysílač. A na ten jsem koukal, měl jsem kamarádku... Slovenku, se kterou jsem tam pracoval, tam mi o tom vyprávěla. Pak jsem si vzpomněl, že ještě jedna kamarádka z domova vyprávěla, že existuje nějaká cesta SNP. No a když jsem tam potom po večerech seděl na intráku a přemýšlel, co budu dělat, tak jsem začal googlit a zjišťovat. Napsal jsem domů svojí tehdejší přítelkyni, se kterou jsme celou cestu absolvovali, že existuje takáhle cesta, že mi to přijde super. Ona řekla, že jo, že, je to super, a takže bychom to mohli teda nějak vymyslet. Takže jsem to v prosinci e, toho roku naklikal všechno do e, mapy CZ mm -hmm. a pak jsme to začali doma všechno plánovat. Cesta hrdinů SNP. Mohl by si odkryt, co se skrývá za tím názvem? E, je to cesta hrdinů Slovenského národního povstání a ta kopíruje cestu, kudy... Probíhaly boje druhé světové války, když probíhalo osvobozování československa, e, začíná v místech největších bojů, takže začíná na Dukle, e, v duklanském průsměku, a potom pokračuje e, z východu na západ až do Bratislavy. E, samozřejmě může se jít v obou směrech. Mně přišlo lepší jít z východu, protože uh, bydlím na západ od začátku, takže jsme v podstatě šli jako domů. <laughs> A tím, že to je jako úzce spojené s druhou světovou válkou, uh, dá to ta trasa tomu člověku pocítit? Uh, dá to pocítit hned z začátku velice silně. Člověk vystoupí z autobusu, uh, vlastně celkově tehdy se tam dostat bylo trošku náročnější, protože cesta šla naplánovat jenom jedna. Vyjelo se v půlnoci z hlavního nádraží z Prahy, bylo potřeba dojet do Košic, tam přestoupit na autobus do Svídníku a ve Svídníku přestoupit na autobus do vesnice Vyšný Komárník, která je na hranicích mezi Slovenskem a Polskem. A tam vlastně se nachází památník Karpatsko-Dukelské operace, kde, a těch památníků je cestou celá řada, kde už vystoupíte z autobusu a vidíte, že tam je uh, nějaké válečné letadlo, je tam velká mohyla, je tam, mohila, je tam vyhlídk, uh, nějaká vyhlídková věž. Uh, cestou už potkáváte, potkáváte kanóny, mm -hmm. děla, tanky. Procházíte na začátku vesničkami, uh, kde běžně jsou na návsích, po okolí i ve volné přírodě uh, roztroušené uh, takovéhle fragmenty té války, tanky, děla. A zhruba po 20 kilometrech člověk dojde do místa, kterému se říká Údolí smrti, což byla pro československé vojáky největší bitva. Zemřeli jich tam tisíce. A vstoupíte do Údolí, kde jsou rozeseté tanky, které jsou jakože v bojových, v bojových pozicích. A je tam, potkáváte, potkáváte celou řadu různých naučných cedulí, kde si můžete přečíst o tom, o tom, co se tam vlastně dělo a tak ta atmosféra je tam taková mm -hmm. napjatá, nám se tam tehdy ani nechtělo spát, ještě zrovna přicházela bouřka, takže jsme z toho byli takový nervózní, nebylo to, nebylo to na začátek úplně příjemný. No a potom člověk přijde do Svídníku, do prvního města a tam e, mezi paneláky jsou, je běžně vojenská technika, děti si tam na tom hrajou, všechno je to udržované, natřené, není to v žádném schátralém stavu, ale, ale celkově ta nálada Válečná tady v podstatě končí a potom člověk naráží celou cestu v uvozovkách jenom na různé pomníčky různých padlých vojáků, kde tady zemřel neznámý vojín, tady dva a tak dál. Ty už si říkal, v jakém momentě jako vznikla nějaká mm -hmm. ta jako myšlenka, ale možná jenom proč vlastně se rozhodlí nějaký true hike, celá ta jako celistvá nějaká motivace? Uh, já jsem od malička chodil do skautů. Na první čundr jsem šel v 11 letech, a od té doby chodím pravidelně spát do lesa. Nedokážu si představit, že bych měl strávit týden na dovolené u moře. To nevím, asi bych to nepřežil. A takže chodím pravidelně s batohem rád. No, a kdysi ještě během studia vysoké školy jsem viděl průchod. Pacifická hřebenovka za tři minuty na YouTube, bylo mm -hmm, to první mm -hmm. video, a které jsem o tom viděl, tak jsem vůbec nevěděl, co to je. Bylo to PCT in three minutes a tak jsem to viděl, viděl jsem, jak se tam střídá, střídá ta krajina. Přišlo mi to jako změna lokací ve World of Warcraft a říkal jsem si, no to je skvělý. Takže jsem o tom začal číst a říkal jsem si, že to je pěkný, ale že to určitě nezvládnu tam jako s fleku vyrazit, takže je potřeba to nějakým způsobem natrénovat. No a tak jsem přemýšlel, co máme takhle za barákem a vzpomněl jsem si, nebo přišel jsem na to na stáži, že je tady cesta SNP, SNPčko a tak to vzniklo jako trénovací, trénovací trail. Mě to teďka krásně napovídá tvoje kšiltovka, kde máš <laughs> svoje jako hikerské zářezy, takže máš za sebou už trail jako TMB, PCT, snad nás teda posluchači pochopí těmi zkratkami, <laughs> ale už tak to potom dovysvětlíme a právě SMPčko a ještě vlastně i část tisky, České, v pokud se neměl jít, severní tisku, trasu. Jo, jo. trasu. A, a kamíno. ještě Kamíno <laughs> v francouzskou cestu. Ne z domova, ale ze saint jean pied port a potom až na Finisteru na konec světa. A otázka vlastně směře k tomu, čím se živíš, co děláš a jak to ladíš e s tvým koníčkem, což jsou jako dlouhé trasy. <laughs> uh, tak já jsem začal s trailama, když jsem byl doktorant, mm -hmm. uh, takže jsem byl vědec, kterým jsem byl až do konce loňského roku. Uh, takže měl jsem šest týdnů prázdnin, které jsem si mohl vybrat jako dovolenou, ale mohl jsem si vybrat v kuse. Doktorát mám v oblasti v lesnictví, uh, kde lítám dronama a snažím se převést... Uh, uh, digitalizovat, digitalizovat prostředí a udělat 3D model prostředí pomocí dronu, pomocí foťáku, laserového skeneru nebo nějakých dalších různých jiných senzorů a tam potom odvozovat nějaké stromové veličiny, porostní veličiny a tak dále s tím pracovat. A teďku aktuálně pracuju na letišti Václava Havla, mám na starosti provoz bezpilotních letadel v celém uh, konřízeném okrsku, 5,5 km okolo letiště. Takže ty si ten, když tam někdo líte, tak rozdáváš ty pokuty, jo? Uh, já pokuty nerozdávám, <laughs> ale, ale jenom když někdo chce letět, tak mi napíše e-mail a když uh, tam dá nějaký rozumný důvod, tak já mu řeknu, že může letět a je to. Samozřejmě okay. ještě po poradě s, celými, s celou další škálu dalších kolegů, není to jenom na mě. Jo, jo. A takže když jsem byl doktorant, tak to bylo v, docela v, jako v pohodě si, v, vyválčit měsíc volna. A... Takže jsem se rozhodl, že vždycky každý rok chci ujít jeden nějaký trail. No. Mhm. Mm Tím, že už máš za se sebou několik těch trailů, tak máš trošku nějaký vzorek jako ke srovnání. Mm -hmm. Jak by si hodnotil SMP, co se týče náro náročností? A jestli si myslíš, že to je ideální volba na začátek? Pro mě to byl začátek. A není, nebylo, nebylo až tak náročný, ale třeba ve srovnání se stezkou Českem nebo uh, s kamínem, tak je určitě v, o dost náročnější, protože má uh, zhruba 760-770 km závisí na tom, jak se to komu podaří změřit, uh, tak je třeba tady z těch třech vyjmenovaných nejkratší, ale má docela velké převýšení, zhruba 34 km, což vychází něco přes kilometr průměrně na den. A Slovensko má takovou specialitu, že když jde člověk do kopce, tak neexistují žádný switchbacky, ale jde se vždycky kolmo na vrstevnici. Takže když tam prší, což se nám stalo, že nám pršelo tři týdny ze čtyř, takže jsme občas to museli vzít i po čtyřech. E, zejména, zejména v okolí Košic. To bylo náročné a taky potom ještě Bánský Bystrice. Tam jsme měli ty kopce prudký. A je potřeba si to rozmyslet logisticky, že to není jako takhle na těch uh, trailech jako v Česku nebo třeba na tom Santiagu, uh, kde člověk potkává civilizaci skoro každý den. Uh, tady jsou úseky, kde ta civilizace není, takže je potřeba si rozmyslet jídlo třeba na 100, na 120 km. A občas je i třeba trošku promyslet vodu, uh, protože jsme vodu neměli. Několikrát se nám stalo, že jsme ji neměli 20 nebo 30 kilometrů. Takže kohoutek tam není a chce to po téhle stráně mít trošku už něco zmáknutý. Ty, ty už si nakousil nějakou vzdálenost, kolik hmm. to měří, převýšení. Hmm. Uh, co toho člověka, který se rozhodne to jít na té trase, čeká, do jakých pohoří se podívá a možná i by mě zajímal jako terén, jestli se člověk hod musí připravit na asfaltky a nebo si krásně jako může kráčet někým povrchem. Na začátku je to asfalt, zhruba do toho svídniku, tam se přechází pohoří Čergov. Asfalt to není pořád, ale jsou tam úseky, kde je to třeba 5-8 kilometrů po silnici. A potom v podstatě od Košic už téměř žádný asfalt není, kdy od Košice vstupuje do slovenského Rudohorie mhm. a do Volovských vrchů ze kterých se potom přechází do nízkých tater. A dál z nízkých tater se jen tak nakousne, nakousne, velká fatra, kremnické vrchy a potom úplně maličký jižní kousek malé fatry. A potom už se pomalu přechází, přechází k trenčínu, kdy vstupujeme, nebo no ta cesta SMT vstupuje do Bílých Karpat, kdy částečně zabrousí i kousek do České republiky a pak se vrací zpátky do Malých Karpat, kde za Mijavou nebo teda za Berezovou pod Bradlom potkává mohilu Milena Rastislava Štefánika a vlastně splyne s Štefánikovou magistrálou. A když by si měl vypíchnout, která sekce ti bavila nejvíce a naopak, kterou bys si třeba odpustil, tak které to byly? Uh, nejvíc mě, nejvíc mě bavily Nízké Tatry. A potom se mi taky hodně líbily Volovské vrchy, to Rudohorie. Vlastně v podstatě celá část od Košic až po Trenčín se mi líbila. Uh, protože tam byly docela dlouhé úseky, kde jsme se nepotkávali skoro s žádnou civilizací. Uh, a od Košic do Tater, tak jsme šli sami. Tam hmm. jsme v podstatě nikoho nepotkali. A potom v Tatrách jsme potkávali turisty a pak už zase, pak už jsme zase pokračovali sami. A, a odpustil bych si asi část kremnických vrchů, a velké fatry, protože tam mě ta cesta přišla, že vede opravdu jako nelogicky. Byl, uh, byl tam zarob, byly tam zarostlé hřebeny, připodob, připodobnil bych to k nějaké jako pile zubaté, kdy mm. cesta vede 100 metrů nahoru, 50 dolů, 150 metrů nahoru, 100 metrů dolů a přitom by mohla jako pozvolně stoupat uh, do kopce a nemuseli bychom vylíst na každý malý vrcholek, ze kterého není vůbec nic vidět. Jo, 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 já schápu. Připravoval jsi se třeba nějak na setkání s Medvědy? Vím, že se to hodně řeší na PCT. A nebo řešil si třeba schovávání jídla na noc někde. tak tohle a potom, jestli ti si myslíš, že ti tam hrozí i nějaké třeba jiné nebezpečí na SNP, jestli tam jsou třeba nějaké exponované úseky, nějaké jako možnosti spadnout, sklo někde, nějaké propasti a takhle. Uh, tak začnu tou druhou otázkou. Uh, Mně ta cesta přišla relativně bezpečná. Žádné exponované úseky v nějaké, nějaké traverzi ve svahu tam nejsou. Dost často se ale šlo po lesních cestách, které byly vymleté. Nám tam opravdu tři týdny v kuse pršelo, takže jsme měli hodně, hodně bahna. Bylo to, bylo to náročné, ale v podstatě to bylo jenom o tom dávat pozor, kam člověk šlape, aby si člověk nevyvrknul kotník. Jít při nejhorším pomalu. Jednou se mi stalo, že jsem šel do tak prudkého kopce, že uh, jsem si šlapal na pončo, takže to bylo potřeba, potřeba si na to dát pozor. No a co se týče nějakých těch zvířat, tak dávat pozor na myši, protože cestou jsou hodně útulny, mm -hmm. ve kterých se dá spát. A proti medvědům jsme se nějak nebránili, protože jsme z něj neviděli ani stopu v blátě, uh, ani žádný trus, a medvěda samotného vůbec. Uh, takže my jsme to jako vůbec neřešili a neměli jsme s tím žádný, žádný problém. S sídlem jsme spali pod hlavou a bylo to v pořádku. <laughs> Nevím, jestli v dnešní situaci, kdy dochází k přemnožení medvědů, jestli je to úplně vhodný postup, ale nám to před těma pěti lety fungovalo. <laughs> uh, já myslím, že v Česku a na Slovensku jsou traily pro tím, nebo turistické trasy tím, že máme jako fakt perfektní značení. A Platí to i pro SNPčko? Já jsem viděl pár videí, kde, kde to úplně takhle nevypadalo. Uh, my jsme se o tom bavili s dalším SNPčkařema, který jsme občas potkali, že uh, značkaři si občas jako musí sedět někde ve křoví a koukat, jak člověk přijde na rozdvojku dvou cest. Uh, my jsme v té době měli jako jednu powerbanku dohromady, my jsme šli hodně low costovi, hodně budgetově, že jsme byli studenti, neměli hmm. jsme moc peněz takže jsme měli powerbanku, kterou nám dal kamarád a z té jsme museli živit dva mobily, takže jsme vlastně jeden měli vypnutý a druhý v úplně uh, režimu uh, šetření baterie, takže jsme šli s papírovými mapama, který jsme si vytiskli z mapy CZ a ještě potom z nějakého slovenského portálu. Takže jsme šli podle papírové mapy a fakt jsme opravdu nevěděli, jestli máme jít doprava nebo doleva, protože ta značka byla na tom stromu mezi cestama. A šli jsme půl kilometru jednou cestou, tam nebyla žádná značka, tak jsme se vrátili, šli jsme půl kilometru druhou cestou a tam taky žádná značka nebyla. A plus ještě byl problém, že jsme šli v roce po větrné kalamitě, kdy velká část volovských vrchů a toho Rudohorie, Rudohoria dohoří ležela a byly tam obrovské paseky a tam nebyly žádné značky. A ještě jak nám pršelo, tak jsme měli kolikrát mlhu, že jsme viděli třeba jenom na 3-4 metry, takže jsme velice často vůbec nevěděli, kudy jako máme jít. Sem tam tam byla nějaká vyšlapaná pěšinka, ale často tam ležely stromy a úplně jsme nevěděli, kudy máme jít. No. Ale jako, nikdy jsme se nestratili a nějak to vždycky dobře dopadlo. Měli jste třeba nějaký přesně stanovaný itinář, který jste se snažili dodržovat, nebo jste prostě šli pocitově? Ne, ne, věříme, nebo já věřím na to, že člověk si tam jde odpočinout a stresovat se něčím, že musím stihnout ubytování v přesně daný čas je strašná záležitost. Takže, takže jsme vůbec nevěděli, kdy kam dojdem. Měli jsme jenom po devíti dnech, po desátý den jsme měli dohodnotost s kamarádkou doktorantkou ze Slovenské lesnické fakulty, se kterou jsem si dal v kanceláři, když jsem to vymýšlel, tak jsme měli domluvenou, že s náma přijde a za náma přijde, přijde s náma uh, malé Tatry a potom nás vezme k sobě domů, protože bydlela kousek odonoval uh, a k jejím rodičům, a že ty nás tam vyperou a umejou a nakrmějí a my zase budeme moc pokračovat. Takže to pro nás byla jediná, jediná, uh, jediný čas, který musíme stihnout, aby jsme se potkali s Bětkou a to bylo všechno. Takže, takže takový jako re restart deseti, po deseti dnech. Jo, jo, po deseti dnech restart, nakonec jsme přišli do Telgár, z 9 dní, takže jsme měli jeden den zero, tam jsme čekali, měli jsme se a koupali ve sprše a jedli a spali a koukali na filmy a byli jsme taky spokojení, pak přijela Bětka a šli jsme na Královu holu. Okay. Um. Jak je to s zásobováním na tom trailu? Průměrně, na jak dlouho si člověk balí jídlo a které je třeba nejdelší, nejdelší to zásobovací okno? Nejdelší zásobovací okno pro nás bylo jedno od Košic do Telgártu, to bylo myslím, že zhruba 120 km, a druhý bylo Nízký Tatry, který mají zhruba 100 kilometrů ale vždycky se dá potkat jednou za čas alespoň nějaká turistická horská chata, kde třeba přes léto mají lanovky, třeba přes zimu mají sezdovky a přes léto ubytovávají turisty. Plus ještě na Slovensku funguje věc, která u nás v Česku není úplně tak rozšířená a to jsou turistické chaty. Vím, že v Beskydech jsou, když jsem šel s Tesku tak jsem narazil, což je prostě chata turistická, je tam chatař, vaří, vaří často nějakou kapustnicu, točí pivo, prodává limonádu, sem tam nějakou sušenku, když se člověk dohodne, tak mu udělá i snídaní, takže tímhle se tam dá jako nějakým způsobem improvizovat a... Jinak docela často bývali nějakých na začátku třeba zhruba každých 30 kilometrů jako maximu vesnice nebo města menší, ale prochází se velice často menšíma, menšíma vesnicema, kde jsou jednoty. A ty musím jako na Slovensku velice vyzdvihnout, protože by mě nenapadlo, že jako takhle dobře zásobená jednota na vesnici, do který, ve které končí silnice, jako bude to mě strašně potěšilo a kupovali jsme tam klasickou trilovou stravu, kusku z červenou čočku, <laughs> tu nějaký proteinové tyčinky a bylo to vynikající. Jak má třeba SMP ošifované spaní v přírodě? Co uh, jsou tam nějaké útulny, už si zmínil, tak jak třeba je tam ta frekvence těch útulen, anebo jestli jste spali třeba na divoko, Spali jsme na divoko, spali jsme v útulnách, což většinou bývá jenom nějaký turistický přístřešek. Ta frekvence je velice hustá a co jsem koukal, co jsem sledoval za posledních pět let, i lidi dobrovolně staví i útulny pro SNPčkaře. Viděl jsem, že už mají i kamná a okná, mm -hmm. takže jsou úseky, kde těch je méně, ale jsou i úseky, kde se v podstatě já nevím, jednou, dvakrát, třikrát za den dá narazit na útulnu, ve které se dá přespat a potom třeba v nízkých Tatrách anebo už i v tom dohoří, tak se dá jít, je to možné jít vlastně od chaty k chatě. E, my jsme cestou potkali pár desen od, ně, od jsme dostali e, itinerář cesty e, lidí, kteří to šli jeden nebo dva roky před náma a ty šli vyloženě jako od ubytování mm -hmm. k ubytování. Že někdy museli jít třeba 45 kilometrů, mm -hmm. někdy třeba jenom 20, aby jim to vyšlo, ale šli od ubytování k ubytování. Jo. <hýk> S tím, že jenom párkrát někde spali v útulně, že vlastně ani neměli, neměli ty lidi stán. Takže při, při spaní venku jste prostě ušli, našli si nějaké komfortní místo dál a, no, a postavili. Jo. Postavili jsme si stan, měli jsme stan z Číny, Lanšan uh -huh. tehdy začínal, prodával se jenom žlutý a nebo bílý, tak jsme se <laughs> rozhodli, že si koupíme kamuflážní bílou. A tu zbožňovali naprosto všichni brouci, všichni z okolí se na nás přišli podívat, takže my jsme věděli, že i kdyby jsme se na hlavu postavili, takže se neschováme. Jo. Takže, ale my jsme v tom stanu museli spát, protože v podstatě pořád pršelo, takže to ani jinak nešlo. No a vždycky jsme si našli pláce, kde stan postavíme. Dali jsme si dovnitř ty vek a tam jsme spali. Ale uh, jednou se nám stalo, to byla hned druhá noc na stezce na SNP, že strašně pršelo, a bylo to těsně před zborovem, že jsme prostě na vesnici, za vesnicí na louce v Kravské pastvině, kterou procházelo SNP, tak jsme si tam prostě postavili stan v dešti, aspoň tam byla hezká rovná travička, dali jsme pozor, uh, pozor na kravince, aby jsme si to do toho nepostavili a vůbec nikomu jsme nevadili. Já myslím, že ani s tou žlutou variantou by se si jako moc nepomohli, protože mám zkušenost se žlutým vybavením a ten mi za tebe možná jako leze ještě víc, protože se ti snaží opilovat a stahuje to ještě. Tuhle zkušenost mám s gorilou, kterou jsem měl oni na PCT. Zbožňovali ji všechny včely v okolí a dokonce mě i párkrát bodli. Okay. Okay, okay. Ale ten batoh byl hezký, takže určitě jo. za to stál. <laughs> Když by si měl, nebo když bych ti řekl teďka SMP, tak které nejsilnější vzpomínky se ti vybaví, ať už třeba pozitivní nebo trošku méně pozitivní, protože se říká, že zážitek nemusí být uh, dobrý, ale musí být silný. Uh, tak určitě je to déšť a Bahno. Původně jsem začínal s tříponožkovým systémem, jako tři páry. A nakonec jsem skončil s tím, že jsem jeden pár vůbec nepoužil, protože vždycky ráno do zabahněných bod na zabahněné nohy si brát suchý ponožky nemělo smysl. Takže jsem měl jedny suchý na spaní a jedny, ve kterých jsem šel. No, takže déšť, déšť, bahno. Uh, a potom mě se strašně líbily holí kopce, na kterých nerostou stromy, ze kterých jsou výhledy. A oh, to, bylo, to bylo perfektní. A tak je to prostě ta první láska. No. <laughs> <laughs> yeah. Chtěl bych se zeptat trošku na ještě vrátit se k tomu na srovnání se Teskou Českem, mm -hmm. protože to si myslím, že je třeba téma, mm -hmm. které teď lidi může hodně zajímat. Uh, protože když chce někdo si dát nějaký true hike nebo další track, tak uh, nejlehčí je si dát to, co máš jako nejblíž. Mm -hmm. jo, ať už potom, když se cokoliv jako podělá, tak si za pár jako, hodin doma. A, tak když by se třeba někdo rozhodoval mezi SMP a nebo Stezkou Českem, Jaké jsou třeba podle tebe ty rozdíly, které jako zvážit a když by si měl vybrat ty sám jeden, tak který by to třeba byl, když možná ti dávám takovou Sofínu volbu. no, <laughs> Ono v loňském roce proběhlo spojení s Tesky Českem s SMP, že to jo. bylo navázáno, že vlastně, když by se člověk nemohl rozhodnout a nevadilo by mu ujít nějakých asi 2700 nebo 800 kilometrů, tak jde dojet na Duklu, dojít do Česka, udělat okruh s Tesky Českem a pak dojít na Děvín nebo to nějak úplně jinak nakombinovat, je mm -hmm. to vlastně takhle spojit. A s Tesca Českem, já jsem šel tu severní, uh, severní cestu, protože tu jižní trasu jsem si myslel, že víc znám a taky se mi nechtělo chodit po tom rovinku uh, na jihu Česka. A, takže jsem šel tu severní, ta je taková víc hornatá a ve srovnání s tím, tak uh, SNP je jako přechod Beskyt. Uh, takže když člověk začne, začne na tom východě a přejde Beskydy, a pak jde už dál. Tak to ta, ta náročnost Stezky mm -hmm. Českem, co se týče kopců a terénu, neustále klesá, Proto se to asi chodí v obráceně. Ale já, protože bydlím ve středočeském kraji, tak jako blíž k tomu uh, ústeckému, tak jsem říkal, že zase půjdu domů, takže jsem jo. dojel dál. Pak jsem došel do Aše a pak si pro mě přijeli. A bylo to domů dvě hodiny a ne šest autem, takže no, to bylo mě. tři a šest. Takže to bylo, to bylo víc v pohodě. Uh, SNP je určitě náročnější. A člověk tam zažije větší pocit e, z, z divočiny, z toho být venku, e, z toho být venku v lese, mít klid, protože v Česku ten klid moc není. E, spousta podpapíráků, e, spousta lidí, spousta civilizace a na tom Slovensku se opravdu dá jít. Takže člověk, třeba když jde z těch košic do toho Telgártu e, přes ty volovské vrchy a to dohoří, tak e, třeba. S, Spíte nahoře, nahoře na kopci, dole, dole je vidět Rožňava a další města v okolí, jak tam svítí, člověk si spí, ale nahoře na tom kopečku a vůbec s těma lidma nemá kontakt. Maximálně jednou za den projde sedlem, kde se kříží SNP se silnicí, ale je tam ten pocit samoty a pocit toho klidu, což v tom Česku úplně moc není. Uh, my jsme třeba měli štěstí, když jsme byli v uh, nízkých Tatrách, tak jsme spali na Štefáničce, na chatě Milena slava Štefánika a stávali jsme hodně brzo, aby jsme předběhli lanovku, která přijíždí nahoru v 9, aby jsme se s těma lidma nepotkali a když stejně jsme se trošku zdrželi, protože jsme byli tři a takže než jsme, když jsme docházeli, tak akorát lidi vystupovali z, z lanovky, takže jsme třeba ani na chopok nešli O těch, já nevím, 20 metrů výš nebo kolik to je, možná, možná je to víc, to si nepamatuju, takže jsme ho nemutíkali dál, jenom aby jsme nešli v tom davu, co se vyhrnul z lanovky a pořád jsme měli ten klid. Chtěl bych se trošku přesunout k nějakým tvým osobním jako, poznatkům z těch trailů, protože ty si v posledních letech na těch trailech strávil už relativně dost času. Vyzkoušel si různé vybavení věřím. Mm -hmm. A tak bych z toho chtěl nějaké, jako vydestilovat tvé zkušenosti. Na začátek by mě zajímalo, jaký byl třeba tvůj přístup k výběru vybavení a tady k tomu, k té přípravě k, u toho prvního treku, u SNPčka, a jak je třeba nyní a ten posun, jestli mm -hmm. mezi tím nějaký teda je. Mm -hmm, uh, tak uh, mám některé věci, které jsem měl na SNP a používám je do dneška. Mm -hmm. A tak uh, ono asi bych, uh, se stotožňuji s tím, co jsem kdysi slyšel někde v rozhovoru, že člověk si nosí na zádech svůj strach. Jo. A takže a každý má nějak jinak položenou tu komfortní zónu. SNP jsme šli hodně na budget, ale já jsem měl sedmikilový baťoch a moje partnerka Muráška, protože jsme šli jako dvojice, říkali jsme si ptáška a Muráška, tak murážka měla šestikilový batoh. A měli jsme pěnové karimatky, protože nafukovačka pro nás byla drahá, měli jsme uh, spacáky letní uh, s dutým vláknem, uh -huh. takže ty byly, ty byly docela těžké. A co to je to jako pěkná váha na to, že jste jeli jako budget neutral a potom jsme měli spoustu věcí z Číny. Jo. Měli jsme stan z Číny, uh, v podstatě kopy všech těch teď aktuálních takových těch tartentů, co se staví na dvě hůlky. Z toho jsme vyhodili vnitřek, měli jsme jenom plachtu a měli jsme tyvek. E, měli jsme jen to oblečení, co jsme měli na sobě a pak jsme měli merino na spaní a měli jsme jednu powerbanku a víc jsme toho v podstatě neměli. Potom teda ještě jsme měli e, nepromokavé bundy Patagonie, protože jsme se splašili asi týden předtím, že nemáme ani nepromokou bundu, že máme jenom pláštěnku z Číny za 12 dolarů, teď už stojí víc, teda asi 25. A, tak jsme se báli, že to bychom v tom asi nemuseli úplně přežít. Takže jsme honem sehnali bundy ve výprody za 15 stovek a nakonec jsme zjistili, že ta pláštěnka je stejně lepší, <laughs> protože pod ní skryjeme i batoh. Jo, jo. No, a vlastně ta evoluce proběhla tak, neměli jsme třeba sebou mikinu, měli jsme jenom syntetickou takovou puffy bundu, od někud ze sportisima, která stala asi 800 stovek a ta evoluce proběhla v tom, že co jsme se vrátili, tak jsme to vybavení, co jsme měli, tak uh, koupili jsme si péřový quilty, uh, koup, já jsem si koupil kumo, Muráška si koupila 38 -čku Exos dámskej, tu Ežu, myslím, se to jmenuje a uh, do toho jsme se snažili ty věci nadspat, poří, uh, hlavně teda pořídili jsme na fukovací karimatky, protože spinovkou už se nám chodit nechtělo, mm -hmm. protože jsme se na tom prostě tak dobře nevyspali. No a jenom jsme jenom jsme vyměnili věci za lehčí. Takže potom to skončilo, když jsme spolu potom vyráželi ještě na Camino Santiago, tak já jsem měl asi čtyřkilový batoh, uh, a Moráška měla ještě lehčí, tam měla, protože nenesla stan, takže tam měla asi tři, osm nebo tři, šest myslím. No. A potom teda, když jsem šel na PCT, tak jsem měl asi 5,5 kg nebo 5,6 kg vybavení. A to bylo proto, že jsem ještě sebou třeba měl mikinu. No která taky něco váží a měl jsem třeba větší powerbanku už, protože jsem se bál mít desetitisícovku, tak jsem měl dvacetitisícovku, nebo jsem sebou nesl inReach, a, abych posílal rodině zprávy, což si myslím, že tady po Evropě mimo nějakých velkých pohoří e, není potřeba pro, tam, kde předpokládáme signál. E, takže o tyhle věci se navýšila, navýšila ta váha. No. Takže... Ale třeba do dneška hmm. používám, používám Jetboil, který váží 300 gramů, ale zvládli jsme SNPčko ve dvou na jednu a půl 100 gramové bomby. Takže <laughs> jako, Celé, jo? No, celé. A to jsme ráno vařili čaj a občas teplou ovesnou kaši, a večer jsme vařili kuskus -kus nebo červenou čočku. Ale bylo to jenom o tom, že jsme tu vodu nikdy neuvařili, jo. že jsme ji vždycky jenom ohřáli. <laughs> OK, OK, OK. Super. Um, takže vlastně. Tvůj přístup se uh, nějak zásadně nezměnil. Ne, Ty ne, už z začátku se snažil jet ten ultra mm -hmm. ale jenom možná se změnil ten... Že na začátku až studentský bačet, a když člověk začne vydělávat, tak si může už pořídit jako no, něco. No, tak teďka teďko už mám uh, stansku fiberu A... <laughs> vlastně, no, viděl jsem. Aha. <laughs> to je hodně velký posun. No. A nebo třeba pařovku od Kumulusu, tu Incred Light, nebo jak se to byl, Inverse Light, no prostě tu 220 gramovou Inverse, jo, jo, jo. inverse No a třeba od začátku nevlastním trenýrky, když jdu za ty se dá ušetřit, taky nějaká <laughs> Nikdy jsem mi nepoužil. <laughs> <laughs> Takže na ostro. Na ostro v yes. kraťasech s linerem. OK, OK, OK. Máš třeba nějaký, když bys to měl zhrnout, jako přístup k výběru vybavení, že se snažíš hledat Opravdu to nejlehčí, nebo se snažíš hledat to nejlehčí, ale co zároveň dává smysl? Jak nad tím třeba přemýšlíš? Uh, nesnažím se mít to nejlehčí úplně za každou cenu, protože kolikrát to vybavení na to není postavený, snažím se to volit nějak rozumně, třeba nepromokavou bundu, nemá smysl mít úplně tu nejlehčí, protože ji rozdrtí batoh, uh, spacák se vždycky snažím volit tak, aby mě v něm nebyla zima, nemám krátkou karimatku, mám dlouhou karimatku nafukovací. Uh, evolucí jsem došel k Xterm šedivý hranatý karimatce, která je dlouhá, standardní dílka je 1,83 m, což je 2 cm méně než mám já, takže mi z toho padá to, co mám zrovna pod hlavou. Takže mám teď karimatku, co má snad 196 cm, je hranatá, je to jako spát v posteli a myslím, že se to vyplatí. Samozřejmě každý má ten přístup jiný, asi už bych nedokázal jít s s pěnovou karimatkou šel jsem s ní přes jery, když mě nafukovací karimatka zemřela a čekal jsem, než mi Thermarest pošle novou, takže jsem šel se skládací. Což zase bylo dobrý v pauzách, že si mm -hmm. člověk to hezky natáhne, lehne si. No a taky jsem měl pocit, že rychleji zahřeje člověka, když mrzne, že ta pěnovka s tou folí přímo na povrchu, takže se člověk rychleji ohřeje. Ale jak jsme hodně chodili od rána do večera, tak potom jsem měl třeba problémy s patama a s bokama, že jak jsem si lehl, tak mě to bolelo. Mm. Boleli mě paty, boleli mě boky, musel jsem se hodně točit a to se mi na nafukovací krymatce neděje, člověk se vyspí hezky. Je to tak, no, že to může být jako komfortní, ale člověk si musí najít nějakou travičku, ale já třeba spím jenom na boku a tam je to jako celkem to trápení. To je, to je náročná záležitost. No. A potom taky si myslím, že to je i o tom, kolik člověk vydrží jako zimy. Já nemám problém s tím, jako když jsem lezl na Mount Whitney, tak jsem na něj vyšel v košili, která byla ze syntetického vlákna a měl jsem jenom uh, nepromokavou bundu větrovku a to tam bylo asi 15 pod nulou, ale jak člověk jde do kopce, tak je v pohodě, ale vedle mě šla, uh, vedle mě šla kamarádka, která měla asi 45 kg a měla na sobě úplně všechno a pak jsme přemýšleli, do čeho ji zabalíme, když už jsme tam vyšli a přestali jsme se hýbat, no a pro mě to bylo, že si, že si oblíknu péřovku a jsem v pořádku. No a ji jsme museli zamotat do spacáku, aby tam se mohla aspoň vyfotit. no. Mm. Takže i člověk si musí všechno oskoušet. Nemyslím si, že je úplně dobrý přístup něco zkoušet někde na trailu. E, nějakým dalším tak je asi lepší si to vyzkoušet třeba v podmínkách někde za domem tady v Česku v horách, a, aby člověk měl nějakou tu zkušenost. A nebo taky asi není fajn fajn jako kopírovat vyloženě gear listy no, no. ostatních a myslím si, že to bude no, prostě jako ideální. S tím jsem se setkal. Potkal jsem člověka, který měl, uh, který měl gear list, okopírovaný od jednoho amerického youtubera, od Darvina, mm -hmm. a uh, měl to prostě všechno nakoupeno a strašně si stěžoval, že se mu roztrhl roztrhnul batoh. A že to je prostě úplně prd ten ultralight, ale třeba táhnul sebou strašně moc jídla. A ty věci tam byly tak nahňácaný, že ten batoh prostě vybouchnul. <laughs> uh, takže, takže to opravdu závisí na tom, člověk by měl používat to co, to, co, pro něj funguje. A když někoho kopíruje, tak to nemusí vždycky znamenat, že to pro něho bude fungovat, protože každý jsme jiný. Když by si měl vypíchnout nějaké tři nejoblíbenější položky, ať už za celou dobu toho tvého hajkování, anebo teďka třeba v poslední době, tak které by to byly? Tak určitě je to Jetboil, mám ho rád. Uh, je, má vyšší váhu, ale nemusel jsem se s ním bát, že mi dojde plyn, za celou PCT mi nedošel, a vlastně mi nikdy nedošel. Takže nemáš nějaké náhodou kouzelné kartuše? <laughs> vždycky, vždycky jsem musel jenom tu, ale nikdy jsem v něm tu vodu, nebo snažil jsem jo. se v něm tu vodu nevařit, takže jsem nikdy nejedl jídlo, abych si vařil těstoviny nebo rýži. Takže to je tak jako minutku, dvě, ne? No, ne, no, jako. no přesně tak jako tu, tu minutu a půl, jak se z toho začne čoudit, začnou si tam dělat bublinky, už to vypnu, aby se to nepřivedlo k varu. A dává to člověku velkou nezávislost, protože velice často, na Slovensku jsme měli problém s tím sehnat kartu gramovou, a takže nám ji vlastně přivezla bětka do Telgártu a použili jsme ji až v Trenčíně. <laughs> takže ta se pronesla pěkně, nesl jsem chvíli dvě. A třeba na PCT jsem fungoval, takže jsem dojížděl z Hikerboxu rozjetý kartuše mm -hmm. a celkem jsem si jich za PCT koupil asi osm a jinak jsem okay. dojížděl dojížděl z Hikerboxu. To je dobré tak, na 4-5 na, na, na měsíců nebo? No... Takže jako úplně jako zaměřit bylo super. Ale je těžší, co jsem třeba viděl lidi, co měli nějaký ten BSR a tak, mm -hmm. tak e, problém ve větru a tak dále, za mě vynikající. Když jsem si to neměl ani kam postavit, protože nebyl rovný terén, tak jsem to zamknul, podržel jsem ho v ruce a ono se to ohřálo, pak jsem ho vypnul. Dost blbě se s ním manipuluje, ale když je zima, mm -hmm. protože mám úplně tu starou verzi s malým ventilkem, takže se smrzlýma prstama to úplně nejde dobře. Pak naprosto miluju svůj Quilt 350 -ku od Kumulusu. ten se mnou nešel do Ameriky, protože jsem se bál, že mi v něm bude zima, tak jsem si koupil 450 a byl jsem rád, že jsem si ji koupil. <laughs> protože když pak bylo v okolo 14-15 pod nulu, tak jsem měl radost, že ho okay. mám. A, ale s tím jsem šel jenom PCT a nějak mi nepřirost k srdci. Teď už zase spím, je letos zimě, jsem spal v té 350 a všechno bylo v pořádku. No a pak asi opravdu je to ta nafukovací madrace. I když už je to několikátá, protože prostě pomřeli, tak e, člověk se k tomu musí chovat slušně, musí si dávat pozor, aby jí nepropíchnul a tak dále, tak stejně prostě je to za mě ta kvalita spánku je úplně jiná. Mm -hmm. Teďka možná věci, které naopak tě neoslovili, nebo se ti neosvečeli, nebo zrovna to by nefungovaly, jestli máš mm -hmm. nějaké tři konkrétní položky, nebo i třeba jenom typově Hmm. produkt, uh, hmm. co, co už si jako nebereš a třeba si zbral. Jo, tak třeba na SNP jsem měl strašný problém, viděl jsem, že hajkeři nosí ledvinky, že nosí feiny peky. A mně se stalo to, že jak bylo pořád, pořád, pořád dusno, pořád pršelo, měl jsem pláštěnku, pod kterou jsem se pařil, tak když jsem měl tu ledvinku na břiše, tak jsem se tam strašným způsobem oprudil, ale úplně že neskutečně. Okay. Takže jsem potom v trenčíně musel kupovat zinkovou mastičku, abych to nějak jako došel do konce. A takže určitě pro mě Pek pro mě nefungoval a taky mě odíral různě na zádech, pod batohem, protože to člověk musí nějak nést. Teď se to všechno všechno tře. Takže to, to pro mě nefungovalo. Co jsem se i setkal s pár lidma, tak začátku začali s pekem na břiše, pak ho nosili šikmo a pak ho přes hruď a pak ho nosili v batohu. A teďko s tím zase znova polemizuju, jestli bych ho náhodou znova nepotřeboval a vždycky si vzpomenu na ty oprzeniny a mm -hmm. fakt mě to zase odrazuje. A a nosil jsi to jako přímo na těle? nebo, na, nebo normálně přes, přes tričko. tričko. Měl jsem Merino tričko jo. a to bylo pořád mokrý, jo. takže určitě už bych znova nešel v Merino tričku. Nic to neměl. Měl jsem stoprocentní merino. Možná je to tím, nemělo žádný grid, žádný meš sobě, takže se velice rychle prodřelo. Měli jsme dvě značky, jedna česká, jedna zahraniční a obě dvě dopadly stejně. Plus ještě problém byl, jak nám opravdu pršelo, tak jsme si každý ráno oblíkali tričko, co bylo úplně turch. A strašně špatně se to dařilo sušit, takže jsem přešel na syntetickou košili s dlouhým rukávem, vohrnu si to, když potřebuju, a aby mi, abych se opálil, nebo aby, aby mi nebylo tolik vedro. Dá se to rozepnout až dolů a velice rychle to schne. Jenom uh, to rychleji smrdí než mm -hmm. Merino, ale po dvou, třech týdnech mezi tím vůbec není žádný rozdíl, mm -hmm. prostě oboje smrdí úplně stejně. <laughs> uh. Možná ještě teda první věc byla, um, co ti neosvědčila, si říkal, a merino tričko. Merino tričko. Meri ale, ale na chození, přes, jo, jo. přes noc spím, mám mm -hmm. všechno merino. Jo. Kulich, ponožky, podvlíkačky i triko s dlouhým rukávem. Mm -hmm. Jenom bav nemám merino. Ok, ok, ok. A ještě nějaká třetí věc třeba? Co třeba třetí věc, třetí věc. Hmm. Snažil jsem se jeden čas používat vitrovku, abych si neníčil membránovou bundu, ale pak jsem se rozhodl, že prostě holce nedá nic dělat a je zbytečný tahat sebou dvě bundy. A takže, takže s SNP jsem šel s nepromokavou bundou a s, s větrovkou, a pak už jsem se k větrovce víc nevrátil. Mm -hmm. Tak to mi přišlo takový, takový navíc. Máš třeba nějaké hacky, triky, čím si příjemňuješ třeba spaní nebo bytí na tom trailu? A Někdo má třeba jako korkovou kuličku, kterou si masíruje nohy, někdo má podložku ze zad, třeba jak mají některé mm. batohy, si to třeba dávat pod karimatku, aby to neklouzalo, nějaké takové mm. jako findičky. Uh, tak, uh, teďko jsem začal nosit sebou takovou tu karimatku 1.8 mm -hmm. uh, a tu používám pod karimatku, uh, pod, uh, protože... Nafukovací karimatka po ty veku strašně klouže, takže to používám přesně, jak si říkal, aby to neklouzalo. Nosím sebou korkový míček. Okay. <laughs> ten, jsem, ten jsem našel v hikerboxu v, hiker v Idlewild pod San Jacinto Peak uh, na začátku PCT. Uh, potom třeba nosím sebou bavlněný šátek ten používám jako prasohadr na všechno možný. Mm -hmm. Občas s ním třeba utřu hrneček nebo se s ním otíram pot a nebo jsem ho třeba nosil jako čelenku jenom přes čelo, když, abych se tolik nepotil. Nebo jednou v poušti pod Sant Jasintopík u větrné farmy, tak tam strašně foukal, foukal vítr do očí, takže jsem to měl přes pusu. Uh, určitě, určitě, jako strašně rád strašně rád používám košely s dlouhým rukávem, protože je taková multipurpose víc využití. Uh, dá se rozepnout, když je člověku vedro, mm -hmm. dají se ohrnout rukávy, když se člověk nechce spálit, nechce spálit ruce, nechce se mazat krémem, tak si je stáhne rukávy, uh, že si nespálí tolik, že se nemusí mazat ruce. Uh, Potom to jsou asi takové klasické věci, ale prostě bav, bez toho si nedokážu představit, že bych někam šel. Člověk to má jako čelenku, jako kuklu, když si potom člověk spálí v obličej, tak si narazí k šiltovku, zakryje si s tím celý uši, nos, že, člověk, že z obličeje nekouká vůbec, nekouká vůbec ani, ani centimetr čtvereční kůže. No a potom třeba zase se vracím k tomu jetboilu, nosím v něm kousek houbičky na nádobí, ale ne proto, abych ho s ním myl, protože ho myju jenom papírovým kapesníkem nebo tím šátkem, ale on cinká, když se nosí v batohu a to, když člověk udělá 60-70 tisíc kroků denně a slyší 70 tisíc cinknutí za hlavou, tak to by ho asi občas trošku nakop. Takže tohle, tohle používám. No a jinak já těch věcí sebou moc nenosím, takže žádný ultra vychytávky nemám. Ale strašně se mi osvědčil teď v poslední době sínok, hmm. euh, rezervoár na vodu, protože se dá hezky plnit, dá se vymít a vydrží opravdu hodně oproti, oproti plastovým, plastovým lahvím, protože tenhle, tenhle je, tenhle z gumy a dá se opravdu hodně, hodně mačkat. A i když třeba spadne, tak se neprodře, takže to, to určitě kvituju. Mm. A používáš ho primárně jako na filtraci? Nebo? Na, na, filtraci, na špinavou vodu. Mm -hmm. Na filtraci, já vždycky našrobuju na filtr a potom mačkám. Uvádí dva litry, vejde se do něj, myslím, že dva a půl. Jo. Jo, je jo. to stejný jako s Evernew flaškou, kterou jsem nosil dřív. Do taky mají dva litry a vejde se do ní dva a půl litru. Mm -hmm. A ještě k té košili, tam si myslím, že je fajn, že když člověk fakt přijde do města, tak vypadá i trošku víc elegantněji. <laughs> no, uh, mně se stalo postupem času, uh, asi zhruba po 1300 km na PCT, tak jsem potkal komáří sezónu, ale protože ten rok sněžilo hodně, až když jsme začali PCT, tak sněžilo hodně na severu, tak jak jsem šel, tak před mnou pomalu odtával sníh, takže jsem měl komáry 3000 km. A tak jsem se mazal dítem. A on leptá plast. A když jsme byli v Oregonu, tak se stalo to, že někomáři, jak si člověk nasadí batoh, tak oni si sednou tam, kde je ta, uh, to oblečení vypasované a propíchnou ho skrz. No a tam jsou místa, kam si člověk nedosáhne, takže já jsem si nemazal ten dýt na ruku. Napatl jsem si to na košili, a za dva dny jsem jí měl úplně děravou, takže jsem měl takovou zombí košili, kterou jsem furt nechtěl vyhodit, takže jsem ji neustále sešíval, takže jsem moc elegantně nevypadal. Vypadal jsem, jak když mě sežral medvěd. Všude jsem si stěžoval, že si musím koupit novou, ale žádná mi neseděla tak krásně jako ta, kterou jsem si koupil tady v <laughs> takže jsem v ní došel a byla fakt, jako, vypadala hrozně. No. Máš nějaký typ na konkrétní košily? Uh, já jsem nosil košile, co jsou co vyrábí firma Helikon, jsou to vojenské košile, a měla výhodu tak, kterou jsem ten konkrétní model, kterou jsem měl, tak měla tu výhodu. Proto jsem si ji vybral, že měla, jenom neměla kapsy na knoflík, ale dvě na zip. Takže z nich, když se člověk předkloní, tak nic nevypadne jednotlivé knoflíky nebyly našitý nití, ale takovým jako tkalounem, uh -huh. takže nehrozilo, že by se utrhly. Uh -huh. Neutrhly mi ani jeden. Plus to byla košile pouštní, takže uh -huh. měla zvedací vyšší límec, takže si člověk mohl zvednout víc límec, aby se aby se nespál krk. A měla ještě v rohu dole v cípu, kde se zapíná, tak měla mikrovlákno na leštění liště, brýlí. Takže <laughs> to bylo vynikající, že jak byl člověk pořád napatlaný, napatlaný, napatlaný opalovacím krémem, tak ty brýle byly hodně zapatlané. No a potom ještě jedna věc, to asi taky lidi běžně znají, dá se to koupit všude, tak je vycvakávací držák na mobil, který se nalepí na obal. A když člověk chce natáčet, natáčet nějaký blog nebo vlog, dělat fotky, tak si vycvakne takový kolečko, dá si tam, chytne si ten mobil dvěma prstama a on hezky drží, že ho nemusí tak mm -hmm. držet různě, když fouká vítr, tak se to dá i udržet jednou rukou a potom jsou z toho i jako docela nějaký rozumný záběry. No. Okay. Máš třeba nějaké tři nejoblíbenější recepty, na kterých si, nebo nemusí to být recepty, může to být nějaký kus jako jídla, nebo tyčinka, nebo něco. Ale vlastně nějaké tři jídla, na kterých si na, na trecích třeba ujíždíš. Jo. Samozřejmě to bude třeba lišit, že se dá něco jiného sehnat jako v USA, pak jako v Evropě, tak uh, můžeš něco vypíchnout. Klidně. Nutella existuje všude. Yes. <laughs> Takže prostě všechno s nutellou. Na SNP jsme vynalezli tortily s nutellou a s, chalapéňo chili cheese s čipsama. To bylo vynikající a to jsme teda, to teda praktikuju do dneška a protože nutelu a čipsy sebou nosím skoro vždycky a všude a takže jako tortila prostě takhle upravená, vynikající. E, potom zbožňuju kusku s tuňákem a s cibulí, vždycky sebou vždycky sebou nosím kousek cibule, nenosím sebou česnek. Jako čerstvou. Čerstvou cibuli. Nějakou většinou si koupím nějakou malou šalotku, mm -hmm. ta se dá koupit všude, vydrží tak na dva, na tři dny, pak se v tom uh, dry bagu většinou uvaří. Ale i tak se dá jíst, takže nosím sebou vždycky trošku soli, pepře, udělám si tu nějaká s olejem, ještě do toho leju olivový olej a s cibulí chutná to líp. Člověk má i pocit, že jako jí nějakou zeleninu. Takže to, to, jako, to mám strašně rád. No a ještě jsme dělali na SMP červenou čočku, ale potom jsme spolu uh, se snažili nevyskytovat v okolí moc jiných lidí, protože to strašně nadýmalo. <laughs> uh, snažím se nejíst moc takový ty umělý proteiny, protože mm. to dělá úplně to samý. Myslím, že kluci ze dva na tahu, když tady byli, tak o tom taky vyprávěli, <laughs> že to zkoušeli v Americe i s proteinovým práškem. To my jsme zkoušeli taky a bylo to hrozný. Uh, takže, takže jako proteinovky se snažím aby aspoň neměli ten protein z hrášku, protože jo, to jo. fakt jako je peklo. No a pak mám strašně rád gumový bombony všeho druhu a vždycky sebou nosím nějaký chipsy. Mm -hmm. no, tak a protože člověk má chuť na tohle, chuť na tamhle to. No, takže ty chipsy se dají, když tak zamíchat, taky úplně do všeho. Jo, přesně tak. No a jako pak na PCT jsme dělali experimenty, e, dělali jsme hiker, e, peanut, butter, nudle, že jsme prostě udělali čínskou polívku, tu jsme nechali kolcoukovat ve studené vodě v kelímku od zmrzliny šroubovacím, pak jsme do toho dali dvě žičky peanut butteru v různých takových těch dainerech, tak jsme nabrali sriračů, majonézu, různý takovýhle omáčky, to jsme do toho všechno nakydali a pak jsme to jedli žící a čekali jsme, jak to dopadne. Takže jsme se to snažili takhle zpestřovat, ale žádný velký vyvařování se moc nekoná. Jasně, takže spíš je jako po těch chutích no, no. A, a, kalorích kaloriích možná. A kaloriích, no. Snažím, snažím, se třeba nejíst snickersky a takovéhle věci, protože spíš se snažím jíst věci, ve kterých jsou semínka, mm -hmm. takže i třeba jsem šel hodně na probárech a takovýchhle věcech, což nebyly takový ty klasický proteinovky, do kterých člověk kousne, a je to jak modelína, mm -hmm. ale což byly různé semínka a tak dále, protože to tělo na to reagovalo líp, tolik to nenadýmalo, nebolo mě břicho a nemají tak vysoký pík, když člověk sní nějakou tu čokoládu nebo snickersku, marsku, takovouhle takovou tyčinku, tak hodně rychle ta energie naběhne, ale hodně rychle spadne. A takhle člověk jako z té třeba lepší tyčinky dražší vydrží, vydrží jít třeba o půl hodiny díl, takže jich nemusí spotřebovat deset, ale třeba jenom pět. <laughs> Když by si měl zhrnout, co ti dávají dálkové treky, tak co to je? Je to svoboda. Je to svoboda a radost ze života a taky zjednodušení života. Protože člověk má ten svůj malý batůžek a e, žije prostě jenom s tím batúškem. Omezuje se to na to jít, jíst, spát, jít na záchod a řešit, abych měl kde nějakou, nějakou vodu a abych se nestratil a tím to hasne od rána do večera a každý den až do konce treku. No a taky to člověku hodně dá prostor přemýšlet, uvědomit si, co by chtěl. A když se dokáže člověk. Jako, nebo tak to vnímám já, když jsem se dokázal na těch trekách zúskromnit, e, zjednodušit, zjednodušit, ten život na ten měsíc, nebo na ty čtyři měsíce na PCT, tak e, potom jako zjednodušuju i svůj život doma. Člověk už nepotřebuje tolik věcí a tak jako postupně začínám žít jako víc a víc minimalisticky. Přemýšlím, jestli tohle z toho opravdu potřebuju nebo nepotřebuju. A takže to taky ten život docela usnadňuje. No. Krása. Která, který emblem přibude letos na tvé kšiltovce? no, zatím, je to diskutabilní záležitost, ale pevně doufám, že tam bude oranžový trojúhelníček. Jo, už letos, jo? už letos, když to všechno dobře dopadne. Takže te araro. Te ano. A kdybys měl jako teoreticky vycházet. Nebo no, protože tak. oni mají léto, když my máme zimu, tak hmm. by to mělo být na začátku prosince. Okay, okay. Ale všechno se to musí ještě domluvit, zatím to plánujeme teoreticky hmm. a musí to ještě všechno proběhnout v pracovním prostředí, v rodinném prostředí a musí nám, musíme dostat výzum. <laughs> okay, ok. Ale díky moc za skvělý pokec, já myslím, že jsme pokryli dobře SNPčko a i nějaké dva jako zkušenosti a přeju ti, ať ti to klapne, ať dostaneš víza, ať v práci tě pustí a tak dále, a ať se tady třeba někdy potkáme, nebo aspoň osobně na pivu někdy. Moc krát děkuji za pozvání, strašně moc jsem se těšil a naprosto to předčilo moje očekávání. Moc děkuji. Taky díky. Tak jo, měj se. Ahoj.